Toto je příběh jedné mise s cílem odhalit tajemství staré tisíciletí. Tajemství, které skrývají miliardy sluncí. Tajemství naší galaxie. Na cestu vyráží nová kosmická výprava. Bude pátrat po původu Mléčné dráhy a bude pátrat i po třetí dimenzi. Je to příběh lidí, kteří dělají vše proto, aby proměřili vzdálenosti hvězd, vzdálenosti dalekých sluncí, mlhovin i galaxií, abychom lépe pochopili, jak je formován celý náš svět. Co je pravdivého na všech těch příbězích a bájích, na hvězdných mapách našich předků? Jak vznikla naše galaxie a jaký je její osud? Prožijte s námi velké dobrodružství. Připojte se k výpravě za miliardami hvězd.